kabelu, co je. Ty z toho máš radost? No, nemám. My to příští rok vyběháme. Tak ale ruku na to. Kdybyste to nevěděli, osmeráci jsou běžci, kteří nechyběli na žádném z 8 letošních závodů lesní série. Velká poklona všem! Jsme v Boleticích, poslední závod sezóny a jsme u nejvýš položeného rybníku v České republice na Olšině. No a Helu se chystá na svoji první premiérskou ultramaratonskou trať. Tak Helu, jak máš natrénováno? Tak já si myslím, že mám, protože běhám hodně, takže nějakou speciální přípravu v běhu jsem nedělala, spíš teď to je o hlavě a o jídle. A těšíš se? Těším se, ale mám respekt. A víš, že se běželo už na Vysočině, na Jizerský a teď tady, takže to je poslední příležitost vyzkoušet si ultramaratonskou trať a příští rok v tom budeme pokračovat. Já se chci ještě Helu zeptat, co všechno máš s sebou v tom baťušku? No tak, jonťáky. Základ, voda, jasně, jonťáky. Tabletky. Tabletky. A teď důležitá informace, máš s sebou mobil. Zrovna jsem chtěla říct, že mám zapou apku. EPP. Tady EPP. Takže všechno zdokumentujeme a změříme. Super, hlavně si to užij. Dík. Kouzlo Šumavy si přijel užít rekordní počet účastníků. Boletice podobný zájem nepamatují. Pomohla k tomu i novinka v podobě extra dlouhé trasy na 43 kilometrů. Tu odstartovali ultramaratonci už v 11 hodin dopoledne. Jen se pokochejte krásami místních revírů. Běhy lesy však nejsou jen o vítězích, však i proto v cíli dostane medaily úplně každý, a to i ti nejmenší, kterých se na start postavilo celkem 174. Podívejte se na krátký sestřih ze všech startů dětských závodů Dr. Max. Spolu se mnou je tu pan Josef Vojáček, což je generální ředitel Lesů České republiky. A Lesy České republiky jsou dlouhodobým partnerem seriálu závodu Běhej lesy. V čem to partnerství vlastně spočívá? Partnerství si myslím, že je v oboustranně výhodné a doba to i potvrdila, protože naše partnerství celého seriálu závodu Běhej lesy umožnilo to, aby se v podstatě 10 000, možná za celou dobu trvání tohoto seriálu i 100 000 lidí podívali do lesů, podívali se, jakým způsobem Lesy České republiky, Vojenské lesy a někde i ostatní správci lesů hospodaří. A současně v poslední době velmi vítáme aktivitu pořadatelů, kteří za každého účastníka vysadí strom a přispějí tak k obnově českých lesů a české krajiny. To je skvělé, děkujeme. A to se bavíme o dní za obnovu lesa. Den za obnovu lesa, to je zase aktivita, kterou Lesy České republiky stejně tak jako partnerství pro seriál Běhej lesy pořádají pro širokou veřejnost a stejně tak jako při běhání lesy je možné se těmito lesy projít menší rychlostí, projít se chůzí a podívat se, jakým způsobem se česká krajina a lesy mění. No a tenhle den je pro letošek stanoven na 16.10., jestli si to dobře pamatuju. Co můžou lidi, kam můžou dorazit, do jakých lokalit? 16. října na 13 lokalitách, jejíž seznam je na našich webových stránkách www.klubnovéholesa a stejně tak ve stejnojmenné aplikaci k dispozici, se mohou podívat na jejich seznam, podívat se na jejich lokace, podívat se na program, který je tam pro ně připraven, na velmi širokou škálu hostů, VIP hostů, kteří jsou připraveni a kteří společně tedy se širokou veřejností přiloží ruku k dílu a přispějí tak k obnově české krajiny. To je skvělé, děkujeme. Voltaran běží z Běhej lesy už druhou sezonu. Zavírák v Boleticích jsme rozběhli netradičně až v 6 hodin večer. Maminky z kočárky, seniori nebo malí běžci. Voltaran je tu zkrátka pro všechny, kteří si chtějí užít radost z pohybu v přírodě bez ohledu na věk nebo kondici.
Tak rád bych poděkoval všem návštěvníkům, kteří navštívili náš rezort Olšina. Jistě si mohli všimnout, že v posledních letech jsme rezort Olšina zinovovali i pro sportovce. V letošním roce jsme dostavili Golf Adventure, také nabízíme celou řadu ubytování. Celková kapacita Olšiny je přes 200 lůžek, od hotelu počínaje až po stanový tábor, takže všechny bych rád přivítal, aby nás i navštívili během letních měsíců mimo závody. Super, nádhera, všechny závody perfektní, no a dneska si myslím, že to byl naprostý vrchol té sezóny. To tak super, pecka. No, bylo to skvělý, jenom mě mrzí, že jsem nemohl běžet teda všechny závody, protože do toho přišly nějaké další věci, ale zatím asi pro nás nejúspěšnější sezóna, 5-8 závodů, takže jsme spokojení, bylo to super. No, já odpovím na všechno, že to bylo skvělý, že skvěle zorganizovaný, postupně mi přišlo, že přidávali i různý chytávky v podobě balónků na záchodě a ovoce, všechno bylo prostě perfektní. A to osvětlení, co tam bylo přidané přes tu louku, tak to bylo báječný, krásný to bylo, hezký měsíček, trošku mlhá, ale parádní. Letošní sezóna byla dlouhá, náročná, ale krásná. My jsme si to užili s celou rodinou, co se zúčastnili všech závodů. Super trasa zase. Velká část po trávě, v lese, zbytek se šel jenom po asfaltu. Úplně super. Osmý závod, osmý příběh a osmá rodina ve složité životní situaci. Dneska jsou tu se mnou Fiedlerovi a Anička. No ale já, než se dostaneme k Aničce, se zeptám Michala, protože vím, že běžel 13 kilometrů vlastně tu závodní trať. Jak se mu běželo? Bylo to úplně úžasný, až teda na 5. kilometru ten bahnitej kopec ten mi dal trošku zabrat, ale jinak jsem si běh opravdu užil. Myslím si, že i spousta lidí na trati to měli stejně jako já. No Lenko, já se zeptám, já jsem si dočetl, že Aničky moto, který jste si stanovili, je přes překážky ke hvězdám. Tak jaký překážky v podstatě potřebujete teď nejvíc překonávat? Co vám pomůže v tom, abyste vybrali nějaké finanční prostředky, buď tady na Voltaranu, nebo prostřednictvím na Cenova? Tak nám teď nejvíce pomůže cvičení v rehabilitačním centru Hájek u Šťáhla, kam Anička pravidelně dojíždí na intenzivní rehabilitaci. Všem děkujeme za podporu. Přátelé, jsme na konci, vyhlásili jsme Lesupaní, Lesupána, Osmeráky, všechny vítěze a je za náma poslední závod v Boleticích. Zbývá nám už jenom afterparty, tam se ještě pořádně zatancujeme, no a příští rok se doufám všichni zase vidíme na závodech Běhej lesy 2022.